Zdravím a vítám vás u další epizody. Na začátku dnešní epizody budeme muset dořešit Sarinu a to nějakým způsobem tak, aby nabrala zpátky počty jednotek a nějaké jednotky zpátky doverbovat, protože ono je to s ňou celkem teďka smutné. Takže s ňou uhneme někam na kraj, kde máme největší pravděpodobnost, že nám dají všetci pokoj. A až budeme mít peníze, protože teďka samozřejmě žádné nemám, tak tady naverbujeme jednotky. A to je asi všechno, co tenhle tak stihnem, protože tady jsme postupili jakž takž dopředu, ale zasekli jsme se. Tady je armáda Zlatozubů a je tady Grisus, nebo jak se sakra jmenuje. Tak si tady takhle válí s tou svou šunkou a tady je taková menší armádička, která nás jakž takž nemusí asi zajímat. Ale snad se nám podaří tyhle zmetky vytlačit, a i když oni odchází, jo, takže doufám, že nám nespáchají žádný pruser tady. Že by se doverbovali a objevili by se s plným počtem, páč ten Grievous tam má celkem, nebo Grisus, ne Grievous, a celkem dobré jednotky. Teď je mu jenom chybí, aby nabral počty a budeme vřít. Náklady, udržovací náklady minus 10% pro medvědí elementály, no ty zatím ani nemáme. Síla zbraně pro Griffy Legii, to by se možná hodilo. Praporec církve, tohle asi ne, náklady na akce hrdinů pro patriarchy, Prák nezapomíná, nákaza, takže na to půjdeme. Potřebujeme to trochu potunit a tohle se nám teda dává tohle a my tady potřebujeme něco narůst, takže postavíme tohle a tohle armádou advanceme dopředu. Tady nám to dobře kleslo, takže už nemáme ani přirozené ztráty a napadneme tohle město. Rozhodné vítězství pro nás, super, nějaké peníze dokonce, jenom to tady zabereme, stejně by se nám nevyplatilo tady vymýšlet cokoliv jiného. Podíváme se, co bychom dali tomuhle expertovi za level, tak mu vylepšíme zbroj a patriarchovi bychom mohli dát taky očistit od nákazy na dvojku. A co tady dál můžeme obsadit? Tady u Skulany, jo, tady je celá armáda zelených kůží. A dokonce mají nějaké pomocné jednotky od Skaven. To se mi moc nelíbí, ale nic s tím neudělám. Jsou to moroví mniši a tohle jsou orčí borci. To je celkem dobrá jednotka, a horší by bylo, kdyby to byly černí orkové, protože ti mají slušný armor. Takže když tak od to město svedeme bitvu touhle armádou a touhle armádou by bylo nejlepší třeba tady ty vodopády zkázy, ale my si nemůžeme za současné situaci dovolit tady nějaké město zabírat, protože bychom ztratili strašně počty, takže leda, že bychom šli přes ty vodopády tady na kraj provincie a připravili se na útok na Zharnagrund, což je jedno z hlavních měst trpaslíků chaosu, kteří tu ještě nejsou. Zharské brány, tak to určitě taky bude jejich město. Bez tak budete ale začínat jenom s Nagrundem a budete si muset Zharské brány dobít. A pak by mělo být ještě nějaké město tady na jihu. A otázka je, jestli když se takhle vzdálíme, jestli nebudeme mít problémy tady s tou Šavlohorou a takhle dál na sever. Doufám, že ne, protože by možná bylo nejlepší. Šavlohora, jo, jejich původní území, jak se zdá, je tady na severu, takže to je celkem v pasti. Doufám, že trpaslíci tady advancenou, tady je jakási armáda, ale tady do Karakadrimu, pravděpodobně doverbovat. A ještě myslím, že něco na jihu bylo, ne? Zdá se, že ne. Tady Zubufar, nebo jak se sakra jmenujou, by mohli taky začít být trochu aktivní. Když oni mají pravděpodobně jenom jedno město, což je pro ně určitě velká nevýhoda. Zubufar, jo. Zubufar, jo. Nádhera. My vydáváme 1400, to už celkem ujde, ale chtělo by to určitě vydělávat v řádech tisíců. Tak, chrám. Tady bychom mohli postavit tohle. Ať je to aspoň trochu obrany schopné. Ale musíme mít nějaký velký bobky z toho, co se tady všechno ještě může stát. Chaosáci, jak se zdá, vstupují na naše území. Pomalu, ale jistě. Tak doufám, že půjdou přes naše území někam do řitě. Oni se usadili tady Nurglemu, což tady budou už asi šířit klasický chaos, ale aspoň nebudou šířit Nurglemu nákazu. Tak, my tady vylepšíme tohle. Proudy bolesti. A šlechtic posádce se nepřesunul. Jo, ještě aby jo. On musí Tudma. Jo. Mě se vážně nechce zdalovat do té Šavlohory, ale asi mi nic jiného nezbývá, takže jednu armádu dáme sem.
Tady je dokonce pozitivní veřejný pořádek a dá se jít tudma. My dokonce můžeme na Uskulan zaútočit, takže zaútočíme schodu a tím tady tyhle ty zmetky nasereme. Rozhodné vítězství, no to je asi jasný úplně, takže automatika, obsadit. Dobrý, už máme další město v provincii a to se nám bude určitě hodně hodit. Bylo by fajn, kdyby oni vzali tuhle armádu a zaútočili na nás tady v tom městě, ale to bych chtěl asi zatím moc od nich. Co máme tohle? Jo, řemeslníky a my tady nemáme groma. No, tak to asi nedává úplně smysl, ale co se dá dělat. S carevnou asi nic nevymyslíme, protože jsme na mizině. Když tak tady ten karák und bychom jenom srovnali se zemí, ať si to tady všecko zabere karakadrin. Krvesáklina je kde? Ta je tady, takže to bychom museli když tak jednou armádou postupovat a druhou armádou to tady srovnávat se zemí. Ještě budeme určitě potřebovat do té provincie, jak bych to řekl, nějakou tu budovu na odstranění průrv. A taky bych to viděl na nějaké velký počet obranných budov. Diplomatické vztahy, dobře. Co ta jeho armáda, kam šel? Tak to teďka asi nevíme. Jo, tady je zmetek. On jde možná na Zharnagrund. Tak tady tohle zmetka vydrtíme, ať nám tady nedělá potíže do budoucna a jednotku doplníme o 9%. Bychom museli až takhle dokola, on chodí podzemními chodbami, což je pěkně otravné. Já bych zůstal tady. A touhle armádou se přesuneme sem. Sice je trochu nerozumné nechávat Uskulan takhle nebráněný, ale co se dá dělat? Jo, musíme se podívat na Cerevnu, že když už máme 3700, tak to využijeme na verbování nějakých jednotek. Určitě ta jedna carská, která nám tu chybí, a co si můžeme ještě dovolit? Chybí nám vlastně jenom ta jedna jízda. Takže takhle to bude trvat jenom v uvozovkách dva tahy a budeme moct s tou armádou zase pohybovat. Předáme tah. Legie chaosu, ty už jsou na umření, takže doufám, že brzo vyzdychají. Někdo z církve by měl jít do toho oltáře Karminové věžně a ukončit jejich trápení. Boris Smrtonož, co pak, Borisy? Obchodní dohoda, jak to, že ještě s tebou nemáme. Co ta říše tam dělá dole? Sídlo bylo převedeno. Pán Proměň proti tobě podniká kroky. Jo, agenti zmanipulovali obyvatelstvo v sídle chrám Henklo. Nádhera, to jsme úplně potřebovali, aby se teďka takhle ten ptačí hajzl do nás tady začal takhle. No, nechci být sprostej, ale aby nám začal dělat tyhle ty věci. Co mi nelíbí, ale s tím asi nic neudělám. Bych se musel hodně vracet. Tady vylepšíme tohle město. A přemýšlím, jestli teda nejít k těm vodopádům zkázy. Wow. Doufám, že vy dva máte spolu válku. Nevypadá to tak. Kaš, oni mají jakou? Oni mají takovou tu blbou kostěnou vlajku. Že jo? Já je tady nikde nevidím, že by měli spolu válku, takže to se mi absolutně nelíbí. No jak to vyřešíme? No, takhle bys došel až sem. Takže toho využijeme a zkusíme ustoupit do Uskulaku. Do toho bychom vzali tuhle armádu a Karas Und srovnáme se zemí. Nebo Kras Und. Rozhodné vítězství pro nás. A srovnat se zemí. Sice by se vyplatilo to vykrást, ale já jim radši udělám takovýhle naschvál, než abych vymýšlel něco jiného. Tady dáme
mrtící čepel a vylepšíme patriarchu, dáme mu doplňování jednotek, protože to se bude teďka v současné chvíli nejvíc hodit. U Skulaku by bylo fajn, kdybychom už měli nějakou obranou budovu, ale zatím to tak nevypadá, že bychom se k tomu měli šanci nějakým způsobem dostat. Tady aspoň zamrzlým přístavišti vylepšíme na třetí úroveň obrané budovy a předáme tah. Příští tah už budeme moc hejbat s naší carevnou, což je taky super. Přemýšlím, kde bychom nabrali více peněz, protože teďka potřebujeme prachy jak svině, ale nic mě zatím nenapadlo. Věk zuřivosti. A co se to tady teda děje za bordel? Jo, on jde zpátky u Skulanům, takže tady bychom dali rychlej přesun a zaučili dovnitř. Tam si snad celkem rychle vylížeme rány. Jep, příští tak budeme zase bojeschopní. A co s tím zmetkem? Já bych potřeboval nutně informace o tom, co se tady děje na té druhé straně. Takhle to máme jakž tak pořešený. On by mohl... Kara Kadrin by mohl zabrat tu krvesáklinu a kuracký vrch. Bylo by to v pohodě. Ještě tady ten Kazit Irkulas. Ježiš, to je název. Tady má v Kara Kadrinu má armádu, takže by ji mohl nějak sformovat a vytáhnout do boje a trošičku nám tady pomoct. Nebo tuhle z tu armádu, aspoň trošičku doverbovat. No, tenhle ten zmetek snad nedobije tuhle pevnost, protože my jsme ho sotva zabrali, ale nevypadá to. Tam už ty jednotky jsou celkem v dobrým počtu. Co tady máme? Tady to Atamana. Úroveň hrdiny při naverbování plus 3 pro ledové pany. Jo. Úroveň hrdiny 3 pro patriarchy. Zůstane věrný carevně. Dobrý. A... Šlechtice nepřesunu. Zlepšení budov je k dispozici. Hrad Rakenhof. Ale tady nemůžeme postavit nic rozumného. Ježiš, to jsem nechtěl. A... Dáme tohle. Dobrý. A podíváme se na carevnu. Carevno, carevno, jak seš na tom? Dobrý. To už celkem ujde. Tohle z toho nám odhalí co? Jo. Možná se mi dostane přízně, takže tam pomaličku nakráčíme. Jo, a jsou tady. To jsem nechtěl, já jsem myslel... Jo, to jsou ty... Co je tohle teda za bonus? No, nevím. Vylepšení budovy je dispozici. Jo, to je ono. A má ještě jeden event u Atamana. Zkušenosti pro jednotky, náklady na stavbu pro všechny budovy, takže jdeme radši stavět. Tak v Bechafenu se ještě stavět bude. Super. Předáme tah. Hrad Alexandronov. Wow. Co pak to máme? Zlatozub? Oni mají alianci s Katají? Harmonie, Young, vysoká rychlost, jo, to jsou jenom dementi. Pak je tu tenhle ten. A kameno, roh, metač, harpun. Tady máme gromy, jeden raketomet, spoustu pušek. Asi by stálo za to si tohle vybojovat. Takže půjdeme rovnou na to. Obr. On je tady, jo, je tady obr, no super. Že máme jednoho obra, jednu tu jejich velkou bestii, kamenoroh, pak máme kamenorohy asi z katapulty, nebo on snad drží samostřel, nevím co to je. Pak mají dvě katajské dělostřelectva, jednu katajskou jízdu, ježišmarja. Jsou ti katajci normální? Když jsem rád za Kataj, tak jsem sice s těmahle dementama byl celkem za dobře, ale radši jsem je pak jako vydrtil pro jistotu. Co s váma? Vás dám sem. Raketomety potřebuji dobře umístit. Dobrý. By možná šlo. Já mám vždycky teďka poslední dobou největší strach o ty gromy, protože oni... Já nevím, jestli je jako fakt blbě rozmistuju, nebo co.
ale... Ježišmarja. Ale že ty gromy věčně nestřílijou, tak jak bych si představoval. Ajaj. No, naše raketomety střílí po jeho artině a my tady do středu dostáváme celkem dobře zabrat. My nemáme žádné vzývání domoviny. A gromy střílí, dobrý. By mohli aspoň jednu tu artinu vypnout. A on nemá vůbec počty, ten chudák. Se podíváte, jako nás je úplně hromada a každý, kdo může, má pušku. A tohle je co zas? Ježišmarja, to vypadá jak nějaká velká ohřívá řečka. Střílejte do nich. Takže oni budou chtít střílet do nás, no tak to se jim vymstí, ti stralci. Tady jsou vyřešení dementi. Jsme se možná měli trošičku jinak přesunout. Tady je kopec, tady jsou trpoši. Běžte do nich. A tady ten kamenoroh na nás útočí. No dobrý. Tady je nepřátelský generál. Takže ho zkusíme sejmout, dementa. Ještě tamhle. Tihle si to mají pod pálcem. V pohodě. Ježišmarja, tady se rozpoutal dobrý chaos. Pojďte takhle. Ježišmarja, ti jak do nás naprali, tak nám dají asi hrozně na zadek. Dobrý. Trpasličci, co tam drží, jo. Tady tahle ta kravina, kdyby tady nebyla aspoň. Se otočte. Dobrý, trpoši to i blbý gnoblary pořešili. Takhle se roztáhněte. Raketomety střílí, jak se mi zdá, aspoň zatím. Z toho točte. Grome, prosím tě. Pojď sem, nebo já nevím co s tebou, protože to je hrozný. Ten grom jako je dobrá jednotka, ale... Mohl by jako střílet někdy taky. Tady ten velký kamenoroh, nebo co to sakra je, to budeme muset pořešit tu svíňu velkou. Zkusíme na něho gromíka. Tady do nich střílejte. No, by mohlo skoro vyhladit. Vezmeme tyhle dvě jednotky strelců. A nachystáme, aby útočili na tamhle ty kamenorohy. Pojďte sem, trpoši. Tady v tom středu je hrozný shitstorm, ale s tím se teďka nedá nic dělat. Otočte to. Ještě tamhle na blízko. Bože. Doufám, že nezabijou moc našich. A asi ne. Zkuste se mu toho obra. A grom dostává. To se mi nelíbí. Dobrý, na tom levém křídle jsme to zadrželi. On si všiml našich trpošů s plamenometama, snaží se je pořešit. My do toho drtíme tady toho kamenoroha, takže to je taky dobrý. Jdeš pryč. A drtí aj naše... Ježiš, tady zase utíká s nějakýma pošukama nám dozad. Tamhle máš cíl. A náš generál. Měl sejmout toho jeho generála. Hej, pojďte. Dobrý. Ježíš, tady útočí na našeho. Sejměte ho. Dobrý. Tady to máme taky až tak pořešený. A ten obr je v říti.
Proč tady není náš generál? Máš být tamhle. Na to zase zapomněl. O bože, nesmí jsme ztratili jednoho groma, takže škoda. Se mi toho jeho generála. Dobrý. Tam letí. Pronásledujte to a zapte to, prosím vás. Grome, dobrý. Se mi toho obra. Dobrý. Asi už nic jiného nestihneme zabít, to už uteče všecko. Končíme bitvu, Pyrrhovo vítězství. Ale furt je to vítězství. Tak, jeden grom mrtvej a zbytek to vypadá, že je safe. Na to, že to byla taková dobrá nepřátelská armáda, tak jsme to vyhráli celkem v klidu, by se dalo říct. I když v pár okamžicích to vypadalo, že už to v klidu nebude, ale přece jenom. Máme zhruba stejné ztráty, což je celkem tipný. Ten Blaut se trochu přepočítal, ale tak nedá se nic dělat, asi byli moc hladoví chudáci. Tak, co vymyslíme? Jednotka doplněná o 6%. Fakt byl zabit jenom ten jeden grom, v vozovkách jenom. Mohlo být hůř? Co je tohle? Těsná porážka. Hej, kde jste se tu vzali, vy zmetci? Fakt, že to jenom vyplnijou, to by bylo ještě v pohodě. Odhalený pokus o přepadení. Vítězství nad ogry, vlastnost absolutní vitalita, sídlo vyplněno. Nová technologie, jo. A kam se poděli? Tady jsou. My tady dáme normální postavení a půjdeme po něm. Mu pomůže tady tenhle ten malej kripl. Ale jeho jednotky jsou značně poničené. My se tady stáhneme do města, nabereme znova síly a vylepšíme našeho generála patrně. Kosary obrněné, kosary střelce. No, tak dáme tohle stol a rozdavače rán třeba. Jo. Mohlo být. Máme dvě jednotky k doverbování. Jsou spojenecké. Styrland. Proč ne? Tady nejsou čtyři, jo, jsou jakoby. Aha, bych musel zrušit jedny ty dlouhovouse, ale to je dobrá jednotka. Takže to asi nic. Budeme se muset teďka soustředit nebo vyjít jenom s naším vlastním verbováním. A určitě by se mi tady hodila jedna Griffy Legie a pak Ledová stráž. Máme k dispozici zkoumání technologie, takže to jsem chtěl tohle, jo. Minus 2 pro všechny provincie, to je trochu přepras, ale tak víte co. A máme 2,8, se nám trochu kupujou i peníze. A my zautočíme na tyhle ty zmetky. Ti nikam nemají, ti nikam nemůžou utéct. Mají rychlej přesun, takže jednotka bude vyčerpaná, nebo všechny jeho jednotky budou vyčerpané. A řekl bych, že díky dělostřelecu, které máme z říše, uštědříme pěknou řádku poškození vůbec, než se k nám dostanou. Oni žádné dělostřelstvo nemají, ale mají goblinní vozy a vlky. Ajaj, tak tohle to pro něho není už vůbec dobrý. My s množstvím našich střelců a s Artinou, co máme, si z něho můžeme dělat prdel pěkně z dálky a pokud na nás půjde, tak on se nažene do toho průchodu a to bude jeho konec. Pokud to zase nezrychlím a nedojde k tomu, že on tím průchodem provalí, se provalí dřív, než já budu schopný na to reagovat. Může mi někdo vysvětlit teďka tu mapu? Jo, takhle. Že vás dáme takhle. Ono toho jsem čekal, že tady bude víc, teda jako lépe zpracovaný ten terén, ale co se dá dělat? Jde sem. Děčko. Jap. Jap. A zahajíme bitvu. A jak to uděláme teda?
Asi vás pošleme takhle. Ono tady není absolutně vidět, kde je to schudné a kde to schudné není. To je jako pěkně blbě udělaný, pardon, ale jako... Tady se jít nedá, ale jednou dá. A já mám poznat sakra jak je to myšlený. To je pěkně na prd, ale jako je to zábavný v tom, kdyby to byly nějaký pohyblivý písky, tak vy musíte jít mimo ně. Ale je, jako nevím. No. By tady mohla být aspoň nějaká čára. Něco. Něco, co úplně nesedí do toho terénu. Něco, jako máte konec mapy. Takhle pojďte teda. No nevím, jestli ti strelci budou takhle střílet, ale aspoň něco. Pojď sem. A ty budeš zaru. Au, to bylo co? To byl šaman, nebo kdo to sakra po mně teďka jako vyflusl tu sračku? Dobrý. Zatím se jako naše... Zase nějaká sračka na nás letí. No dobře. Jestli si myslíš, že je to dobrý nápad, tak ať si to užije. No pojď, blbečku, pojď. Teď se na něj radši ani nedívá, tak ho otočíme, je to vypadá trapně. Za chvíli budou ve střelu. Tady odsaď na něj dostřelí, jo. Tak aspoň něco, aspoň nějací střelci se zapojí. Už naši zahájili palbu. A všecko, co má, tak bude pěkně rychle do kytek. Tohle mu dává co? Rychlost čelního útoku, zrychlení, vitalita, minus jedna. Já jo. Tohle chudák nějak nedomyslel. A až se přiblíží ten jeho blbej pavouk, tak běž po něm. A tady na nás útočil nějací pavouci, ale ti taky budou asi hodně rychle do kytek. Vypadá jak střelba od střelců. Jo, někteří asi střílí. Ne, to je jenom blbej efekt. Jo, generál už je na tom velmi bídně. A ten brzo zdechne a to bude jeho konec. Tak, střelci dopředu. Posaři jsou stejně skoro bez munice. A jo, generál je mrtev. Já se stahuju se svým generálem dozadu. A necháme dílo zkázy dokonat, dělo střelectvo, ať se baví. A střelci tomu dávají. Možná jsem měl ty střelce dát dopředu, to by asi pro něho byl ještě větší masakr. Ale za mě i tak dobré vítězství. A jo. Taková pěkná armáda to byla. Ten tam zabil jednoho, ten nevím, jak se mu to podařilo. Jeho generál 13, a to bylo vlastně na dálku. Takže to je 14 zabitých a nevidím, že by jiná jednotka někoho zabila, takže možná nějaká zbloudila. Nevím, jak se mu podařilo ještě někoho z našich... Počkat. Jo, jak se mu podařilo... To jsou ztráty. Ale škoda, že tady přesně nepíšou... No, on zabil teda 20. Bet. Já mám tam úplně kraviny. Bože, radši bych měl držet hubu, ale to by asi nešlo. No, co tady dáme? Jednotka doplněná. Takže jednotka doplněna. Tak, co tady tenhle malej šašek? Ty jdeš kam? Jsi zuletěl, ne? Ty jdeš kam? Bože, to je šaškárna. To chytneme a doděláme ho, blbečka. Jo, jednotka doplněna o 13%. Ty bláho, tak to jo, z takové malé bitvy. Nepřítel zavít bitvě, jasně. A... Zahučíme do města a z toho města se pak vydáme někam na vejle. Tady máme palevný výcvik. Plná plátovka z cestovalí. Jo, to má taky. Mosazné plíce, velikost aury velení, dobře. Hrdinská odolnost.
to trochu odsejpá a dáme něco tady tomuhle expertovi. Doplňovat jednotky v současné chvíli nemůžeme, můžeme dát tohle 100. A co naše druhá armáda? Ta teda... Jo, tady je všechno nastavené a vylepšení budov je k dispozici. Tady bychom mohli už začít teda stavět tohle, máme onu medvědí jízdu. A tohle to dává přímo ze všech budov zdejší oblasti. A to jelikož je tady tohle, tak to nám dá pak celkem dobrý boost do penězí. A co carevna? Teďka nevím, jak to s ní tady teďka je, jestli se může hýbat nebo ne. Padá to, že se hýbat může. On má furt to táborové postavení, takže jdeme sem. Rozhodné vítězství, máme to bojovat, nebo to nemáme bojovat? Asi bychom to měli bojovat, když je to proti Cinčovi. To jsme ještě tady neměli. Pak bychom to možná mohli dávat na automatiku, ať se v téhle říši pohneme celkem rychle. Sranda by byla, kdyby sem ještě vlezl jiný národ, ale myslím, že spousta hlavních národů už v říši chaosu byla. Asi největším problémem zase budou ty jeho létající kraviny, ale když si dáme bacha, tak to bude v pohodě. A s trochou štěstí se s tím vypořádají naši střelci, protože přece jenom tohle je střelecká armáda. Tak to uděláme takhle. Natáhneme je takhle. Dobrý. To by šlo. A carevna s naší panou půjdou dozadu. Ježíš, to bych si ale musel nechat. Kavalérie vzadu. Tady dáme gromy. Nebo je dáme takhle. Dáme je takhle. Ohnivé dělo. Ježíš, ne, takhle ne. Takhle. Jo, to by šlo. A raketomety. Sem. Super, zahajme bitvu. A budeme se snad moc aj kochat. Hele, kde jsou saně? Pojďte dozadu. Nebo, to můžou být tady asi. Ty, no. Jako dobrý nápad, ale do těch stromů to není moc dobrý. Oni až přejetějí ty stromy, tak asi dostanou takový čočky, že jim z toho bude špatně. Co to tam kurňa teďka bylo? To dělají gromy, že ani... Já gromu po těch saních. Hej, juhu! Jsou možná celkem dobrá jednotka, jsem to aj podceňoval ty saně. Jako už jsem viděl, že to hodně vydrželi. Ale... Teďka tomu dobře dávají jako... Co se týče poškození. Se otočte. Běž sem, i když ty gromy se postarají sami o sebe, dobrý. Tady můžete projít, to jsou Cinčovi rytíři, takže to stočte. Ti Cinčovi rytíři chaosu jsou fakt dobří. To jsem si teda myslel, jak je zadržím tou jednou jednotkou kopíníků a nakonec mastili obě dvě. Projďte to. Dáme tady takovou parádu. A jo. To kouzlo, na to si počkám, než se to seže... Sešle? A. Tak to je dobře, asi potrápí. A... Cerevno. Tohle by je mohlo pozazovat na zem, nebo minimálně zdržet. Dobrý. Co bychom tady tak dali? Dáme tady tohle z toho tady. Ať to doplňuje našim bojovníkům body zdraví. To bude líbit. Oh, wow, wow, brzděte kluci. A tady je přece jenom carská už. Běžte, běžte po nich. Ten strom to bylo pěkný. Pěkný efekt. Naběhněte do nich a jdem. Jezdectvo do nich.
A ti jeho ohnílci chtěli projet naší linii, ale to jim teda nedarujem. Ještě tamhle. Raketomety, otočíme tamhle. A ohnivé dělo taky. Dobrý, jezdectvo v pohodě. Tady ti si s tím poradil jedna dvě běžek. Akorát tyhle z ty, zpátky holky. Dobrý, zdrhaj. Řekl bych, že ty naše ohnivý dělá raketomety jsou pro něho velkým překvapením. Ještě tamhle se bavit holky. No, obětujeme pár našich jezdců, ale já se na to kouzlo chci podívat. Juuu, pěkný. Dejte tomu nepřátelskému generálovi, prosím vás. To určitě ocení. Vták jeden, teď ho dobře zagrillujem. Juhu! Doufám, že se trefijou. Přes ty stromy to nebude nic jednoduchého. A jestli ustupuje, tak ho asi necháme, protože moc dobře víme, že tady se nejvíc vyplatí nechat toho nepřítele ustoupit. Tak kde je moje vítězství? A vítězství. Super. Končíme bitvu. Tohle bylo celkem v pohodě. Otázka bude, jak to bude v té finální bitvě s touhle s tou armádou, ale vzhledem k tomu, že máme takových 80% naší armády jenom střelce, tak bych řekl, že to bude asi v pohodě. Ale bude asi problém ubránit naše raketomety, takže ty možná v půlce bitvy pošleme pryč. A necháme si jenom, když tak to ohnivé dělo. A gromy. Ty se o sebe jsou schopni postarat prakticky sami, ty gromy. A to nejen díky tomu medvědovi, který to tam hlídá. Tak, 3000 pro nás. To by se hodilo, ale my si musíme odhalit bodík. Idiot ještě utekl. To je moc dobře. A my tady máme bod na carivně. No, volání stráže. To vylepšíme, protože to používám často. A máme ještě i na té druhé paně level. Tak dáme ten Blizzard, ten jsem teďka hodně využívám, magické rezervy. Přece jenom jsou tady dvě kásterky, takže té magie potřebujeme hodně. Tak, vítězství pro nás a zase odhalíme další bod. Aha, jo. Jo. Ty blaho, toho jsme dostali celkem dost teďka. Už nám to hlásí, že carevna má válečního medvěda. Ona nemá talisman a ta výzbroj taky stojí celkem za prd, jak tak na to koukám. Dáme tohle 100, zbroj, zbroj plus 20. Talisman. Léčivý lektvár, hej. Doplňuje bojovníkům zdraví, aktivní schopnost regenerace. Ale teďka otázka trvání, 13 sekund, nebo ten léčivý lektvar. Asi dám ten léčivý lektvar. A potřebujeme i další, potřebuju talismany, kde jsou talismany? Jo, tady jsou. Ochranné kouzlo 10%. No, máme jenom jeden, takže dáme určitě ho. Zbraň, ledový tesák. A my jsme tam měli i nějakou tu bitvu, abychom pro ní vyhráli lepší věci. To nechci. Křišťálový plášť. Ježiš. A křišťálový plášť. Jo, zbroj. Zbroj plus 6, doba uzdravení ze zraní, doba obrana v boji zblízka. Odolnost vůči zraní 20%. To by se jí určitě hrozně hodilo, ale nevím, jestli je dobrý nápad to používat, když jsme v říši chaosu. By to pro nás mohlo dopadnout velmi zajímavě. Tak, my půjdeme semka. Byl už, že tady zvyšuje jako příjmy. Ještě na nepřátelském území. Co je to tady? Tady smrdí nějaká armáda. Jo, nějaký krouňák si tady frcá. My tady verbujeme a ta druhá armáda si teďka líže rány.
Tady máme k dispozici předsunutou základnu, o tu já nestojím, už jich máme u říše dost. Takže konec tahu. Máme 4000, což je dobře. Bylo by fajn našetřit nějaký 10 tisíc a s těmi 10 tisíci postavit maximální úroveň pekelné jámy a v ní postavit nějakou obranou budovu proti těm průrvám. Ukončili s tebou dohodu o neútočení. Jo, super. Takže když ukončili a budou chtít, abychom se přidali do války, tak už můžeme. Uskulák je pod útokem. Zajímavé. Velmi zajímavé. Káš, ty špeku. Pyrohovo vítězství, jo. A jakože všetci vyzdechaj. Co tam má tak drsný, jo? No dobře, má hodně hrdinu, ten bude asi celkem problém na sejmutí. Tadyhle ty velký svině. Tohle jsou železné pupky, nevím co si přesně pod tím mám představit, ale ty staty mluví sami za sebe celkem. Jako dobrá asi armáda, ale já mám trošku jiný názor na tom, jak by to tady na severu mělo politicky vypadat. Si nejsem jistý, jestli to chci bojovat právě na bojišti, nebo to bojovat na automatiku. Kaž, rozhodné vítězství. Vyhlazení budou trpaslíci a ti jední strelci. U posil bude něco vyhlazeno? Nebude. Řízeno počítačem. Při řízení velké armády si můžeš na bojiště vzít až 40 jednotek najednou, nemusíš čekat na posil. 2,5 minuty, než přijdou posily. To je celkem dost. Máme řízení počítačem, řídit velkou armádu, ale to mi myslím, že dá tu armádu taky tak. Teď nevím, jak to udělat, ale když já si ty posily nezavolám, tak bude asi problém udržet si toho ogra od těla. A zkusíme to takhle. A stáhneme se někam dozadu. Sakra, jsem tady chtěl epizodu zaříznout a teďka budu ještě bojovat tuhle bitvu. Nevadí. Zase ta epizoda bude hodinovka, co se dá dělat. Doufám, že naše posily přijdou z nějakého rozumného směru, že to nebude úplně zase nějaký shitstorm. On zase nemá absolutně počty. My budeme muset naše zraněné strelce dát někam do řitě. A nějak rozumně bránit nějakou dobrou pozici. Asi co nejvíc dozadu, každopádně. Ale zase ne úplně do svahu. Jo, mě posily přijdou tamhle. Takže vy, kluci, budete tady. Já teda využiju asi všechny ty strelce a dám je takhle. Vás dáme sem. Semka dám ty železné draky. Dělostřelectvo. To je otázka sama pro sebe. Kam sakra sdělám? Ale asi takhle. A známe sem. Vy půjdete takhle. A jo, a dělostřelstvo má jakž takž volný prostor. Patriarcha. Může smrdět vepředu společně s generálem. A ledová stráži. Ty doplníš řady trpaslíků, teda ledová stráží, carská, super, tak, musíme vydržet 2,5 minuty, než přijdou posily a pak ho rozdupeme na sračky, takže mě bude stačit, když budu 2,5 minuty tady. Zrychlíme to. A už je on 2 minuty, naše dělostřelstvo začalo pálit, ale on má taky dobré dělostřelstvo na dálku, ale jakmile přijdou posily, tak se to rapidně změní.
Nevím sakra, po čem střílí ten Grom, mohlo by se objevit třeba nad nepřátelskou jednotkou nějaká značka. Posily minuta. Takže ať má v plánu cokoliv, tak už je na to skoro pozdě. Tady nám hraje ještě do karet fakt, že jsou tady ty stromy. Takže sice proti těm projektilům, jaké má on, to není nic moc, spíš to je na ty rakety. Překážka, ale 40 vteřin. Já nevím, jestli nás se napadnou po tomhle křídle, tak se mu to vymstí. Roztáhněte se. A střelci. Takhle. Dobrý. No nic, ten Grom ať zaměří tam toho lovce. A je nepronásleduj ho. Juhu. Trefil se vůbec. Nevypadá to tak. 5, 4, 3, 2, 1, 0 a překvapení pro Ogry je tady. Jo, žalotesáci vyzdechají 1, 2. To byl blbej nápad od něho. Ajaj, posily přišly, tak tihle z těch chudáci teď nevědí, co mají dělat. Běžte sem, to se moc nepovedlo, běž ho sejmout. Sakra, ti železní draci tam dostávají na zadek. No jsem s něma moc nepořešil dobře teda. Potřebuje stáhnout. Ne. Ježišmarja, nestřelejte s těma raketometama tak blízko mě. Tři. Tohle to by mohla být zdrcující porážka pro Zlatozub, nebo jak se to zakramenuje. Dobrý, ten tady drtí toho jejich, ať je to cokoliv, nějaký bezkůra. Bezkůra jenom. Tak asi on jel na jiné, ten je asi tady, ten lovec. A to by měl furt drtit náš... Sejmi toho řezníka, nebo tady toho dementa řeš teda. Lep přestřelujou naše jednotky těm ogrům plamenové tam a rovnou do ksichtu, to musí být deprimující pro ogry. Tamhle běžte se bavit. Zastřelte tady tohle sto. Do toho vy byste mohli jít střelit po tamhle těch. Po tom velkým zmrdovi vzadu, co myslíte? Mě umřel generál. Tak to je teda na prd, ale co se dá dělat? To je jako fofr, ten řezník. Nebo ten... Grisus, tím udělal okay, velmi rychlý proces. Ceněte ho. Dobrý, tady ta velká svině brzo zdechne. Dobrý, sejměte toho lovce. To už dostává z mnoha směrů. A náš... Maria. Hej, raketomety. Spíš třeba tady toho, jo? No, když je to Little Grom, já bych ocenil, bych už dostal velký Grom, teda. Ale to si asi budeme muset počkat do DLCčka, pokud vůbec něco takového je, jako velký Grom. Co s tím jeho generálem? Může mi s ním někdo pomoct? A dlouho musí se tady perou. Pojďte zastřelit tam tu velkou bestii. Jo jo. Nevím, kde se tady ta jednotka jako bere.
z jakého důvodu jako takhle přichází, ale bude asi z té posádky, ne? Nebo z něčeho takového. Dobrý, tam tou velkou svíni jsme... Ne, nezastřelili ještě. Takhle to narvat, ty vole, co je tohle? Kde se tu vzala ta velká svině? No, tady ten náš rotuje jak svině. Tamhle běžte, nebo sem pojďte teda. Dobrý, strelci tady vyřešili to kamenoroha. Dobrý, teď ještě tenhle kamenoroh. O, jsou proti němu vážně dobří, jako. Ti tady střílejou tady tomu chudákovi dozad. Bull Bručoun, řezník bestie. Víte mu, co ten jeho? No, ten tady furt dělá bordel. A je celkem naprd, tady ten generál byl fakt zkušený. Je škoda o něho přijít, ale co se dá dělat. Co vy, kluci, trpasličí? Jste sem. Dobrý, přichází carská na pomoc. Je sice udýchaná, ale aspoň ho konečně něčím odchytneme. Ten jeho zlat... kamenoroh, kurňa. Ten vypadá, že uteče. Sedněte jeho generála, to bude lepší. Tak, tomu zrychlíme. Ten si řekl, ne, proč tam pálíš těma raketometama, když tam mám strelce. On mě chce pozabít. Já to radši ukončím, než mi udělá můj spojenec ještě více ztrát. Fuj, bitva teda hustá. Přišli jsme o dost jednotek. Nevyzemili to asi těch trpaslíků. Ale co se dá dělat. No, Bebčuk je mrtvej. To je v prde. Dobré by bylo ho nahradit nějakou ledovou panou, která ovládá vichřici. A na jeho straně to zbylo taky celkem dost, jak tak na to koukám. Ale ať mu zbylo cokoliv, tak my ho doženeme a pozabijeme. Jednotka doplněná o 2%. Yeah. Tak to už jsme vyřešili. Jasně, jasně. Byl jenom zraněný, jo? Ledová čarodějnice Vichřice. Tak, to bude asi jeho nástupce. Má přece jenom aspoň čtvrtý level, když už nic. Přijmi ze všech budov, popálení mrazem a přijmi z nájezdu. Tak to by šlo. Jo, jo. To ti věřím, holka. Ale my tady teďka máme kolik? 1, 2, 3, 4. Jo. 4 jednotky, takže potřebujeme naverbovat něco jako carskou stráž. A tady je víc pěchoty, která něco vydrží. Tady máme jenom střelce a tady máme level na našem bojárovi, takže tomu dáme Ursunovu ochranu. A nikam se nepohne, to tady ten zmetek teda uteče. Se toho nemá nějak extra, ale uteče. Co už. Takže se vydáš vlastně zase zpátky na jich. Tady si poradíme. Carevna... To jsem nechtěl. A carevna... Bože, já jsem doufal, že na ní kliknu a že mě to k ní přesune, ale tak co se dá dělat. My teda půjdeme sem. Plné doplní armádu, odhalit symboly. Jo. Tak, to bychom měli. A půjdeme po tady tomhle kuřeti příští tah. V dispozici je budova, tak mu vylepšíme, když už... Počkat, ne. To není nic vylepšovat, je to drahý jak svině. Předsunutá základna u dalších lidí, takže to taky nechcu. A předám tah a po předání tahu tuhle epizodu zařízneme. Je zase dlouhá jak svině. Nejradši už se mají přemeš, abych to stáhl na 35 minut.
ale co se budu nalhávat, já bych prostě asi 35 nezvládl vydat, během toho se prostě nic nestane. Mírová smlouva. Zní to jako blbej nápad, ale asi do toho půjdu jako. Teď mám jistotu, no jistotu, můžu být o trošičku víc v klidu a vyřešit třeba zlatozub. A budu vědět, že mě tam nikdo nepřeběhne ten kopeček a neběhne teďka snad dozad. Tak, ty běž do Uskulanu. A z něho bychom měli podniknout nájezd do tady téhle oblasti, ať si to tady trpaslíci zaberou pro sebe. Jo, ta jeho armáda už je celkem ready. Má tam hodně zabíječů, to se mi líbí. A tady by to chtělo co do téhle armády? Zase tu není žádná jízda nebo něco takového. Možná ty těžké válečné saně. Vylepšení budovy k dispozici. Tady vylepšíme určitě na max, do toho zainvestuju, protože tohle město nesmí padnout. A jak jsem říkal, tady zaříznu tuhle epizodu, než zase udělám něco, co tuhle epizodu ještě prodlouží. Takže já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám tahle epizoda líbila a do další epizody samozřejmě. Čau!